Davide, pojďme se vrátit do minulosti. Ty jsi ve Finsku hrál za juniorku TPS Turku. Hrál jsi tam taky za hlavní tým, nějaký 4 zápasy. A potkal ses tam s Mikem Rantanenem, současnou superhvězdou Koloráda. Vnímal jsi ho už tenkrát? Hele, tak samozřejmě, že jsem věděl, o koho jde, a on tenkrát, Rantanen, hrál vlastně celou sezonu v Ačku. Jo. Já jsem vlastně se s ním potkal, já jsem trénoval v přípravě vlastně s Ačkem, tam jsem odehrál nějaký zápasy, pak jsem se na sezonu vrátil do juniorky a bylo to fakt jako neskutečný. On byl hrozně vyspělej, veliký a bylo vidět, že už je prostě jinde a už se o něm mluvilo prostě ve velkým, že to bude velký hráč, takže neuvěřitelný hráč, už tenkrát to ukazoval a potom se k nám vlastně vrátil, protože Ačko mělo špatnou sezónu, neudělalo ani playoff a on se k nám vrátil na playoff do juniorky a myslím si, že hlavně on byl velký, velký faktor, proč my jsme tenkrát s tou juniorkou, my jsme potom vyhráli titul z TPS, takže ten tam opravdu nám strašně pomohl tenkrát. No. Ty jsi byl ve Finsku, tak nemáš rád finskou saunu třeba? Hele, saunu mám moc rád se sauním. Když jsem tam vlastně hrál, tak jsem chodil víceméně jakoby denně, skoro opravdu, ať byl druhý den zápas, nebyl, bylo mi to úplně jedno. A co mě teda tam překvapilo na Finech, nebo prostě v té kabině, ty kluci, nebo já jsem zvyklý, nebo tady v Česku, že jo, prostě dáš si saunu, tam se pořádně zavaříš a pak se těšíš na tu šipku do toho ledového bazénku. Ty magoři normálně z té sauny vyvařený, jak se z nich kouřilo, a oni šli mají do teplý sprchy. Normálně se sprchovali teplou vodu. Já jsem na to koukal, jak chlapi, co to je, co tady děláte? Tady to, no, my tu studenou, jako, to nemáme rádi. To trochu ztrácí smysl, ne? Pak? Ztrácí to vůbec smysl, já jsem to prostě do dneška to nechápu. No. Šílený, jako, to jsou velké věci tam. A chodí Kempes do sauny třeba? Moc ho tam nevídám, člověče. Moc tolik ne. Se míjíte, máte každý rád trochu jiný klima. Asi tak. Asi. On je na toho Vima Hofa a ty jo, teda jo. Víc. No tam srandovní historka ze Spengler Cupu. Já jsem teda nebyl, já jsem díky zranění vlastně neodletěl, tak potom se to ke mně dostalo, že jo, skrz kluky. Tak vlastně loni nám dělal kondičáka David Skřivánek a ten je jako podobný styl, jo, jede ten prostě healthy lifestyle a řeší tady ty biohacking a tady ty všechny možné věci a Kempes ho tam tyhle vyhecoval, že půjdou v té zimě do nějakého tam jezera. Tak Skřívá, jo, jasně, jdeme, tak normálně se prej sebrali, šli tam a Kempes jakože prej chodí pravidelně, takže ten na to zvyklý. A Skřívá prostě šel tak jako vyloženě z 0 na 100. Tak tam skočili, vlezli, no a Skřívá potom po Spengler Cupu jsem ho 14 dní neviděl, že ležel doma normálně s angínou nebo s něčím.